Posloucháte Radio Kiss a dneska potěšíme všechny příznivce armády. Pokud jste se třeba v mládí koukali na takové filmy jako Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3, Rambo i možná 4 a měli jste rádi Sylvestra Stallona, tak jednoho takového chlapa tady vlastně dneska mám, je to Honza, já tě zdravím, ahoj. Ahoj. K tomu Andrejka. Ahoj. Ty samozřejmě teda nepřipomínáš Sylvestra Stallona, ale pojďme si popovídat o tom, jak se stát důstojníkem armády České republiky. Prosím tě, Honzo, jak jsi vlastně přišel na to, nebo kdy nastal ten moment, že bys si chtěl být vojákem profesionálem? Tak, abych to nějak shrnul, tak jsem po střední škole vlastně, kterou jsem absolvoval tady v Praze, tak jsem nevěděl, co mám dál dělat. Zašel jsem za mým dědou, který mi byl vždycky nějak oporou. Zeptal jsem se ho, co by jako byla dobrá volba s tím, že by jsem chtěl dělat něco u letadel, a on mi říkal, ať se nechám dát na vojnu, jakoby, že tam budu mít jistotu zaměstnání, vysokou školu, dneska už tam můžu taky vystudovat a budu mít i ten vysokoškolský titul. Mm-hmm. A ty jsi teďka ve čtvrtém ročníku, na kolik vlastně let je ta vysoká škola? Tak dnešní studijní program, co nabízí Univerzita obrany, je na 5 let. S tím, že vlastně jede se nepřetržitý studijní program inženýrský. Jo, a přitom máš už třeba při té škole nějaký přístup, děláš ten letecký obor, to znamená pustí tě k letadlům, nebo to tě čekáš potom? Tak já nedělám jakoby čistě letecký obor, já dělám obor řízení letového provozu. Samozřejmě v rámci tady toho studia trénujeme na trenažérech, který jsou vlastně u nás na univerzitě. Potom v rámci různých stáží chodíme po letištích, zjišťujeme všechno možné o té profesi. Mm-hmm. Takže MiG 21, F-16 a tak, jo? No, to už je dneska trošku jinde, ale... Ano, ale dá se říct, ano. Chtěl bys jsi někdy takhle sednout do takové mašiny? Mě to ani moc nikdy nelákalo. Aha, tak to já zase, kdybych jako měl tu možnost si sednout do F-16, tak to bych jako přivítal. Teďka Andrejko, ty máš co na starosti vlastně ve škole, studuješ stejný obor. Co tebe na tom lákalo, když jsi uvažovala, že by si šla na tuhle školu? Co byl ten první moment? Tak vzhledem k tomu, že jsem chtěla studovat právě řízení letového provozu, tak Univerzita obrany je jediná škola v České republice, která nabízí studium tohoto oboru. Takže no a chytlo tě to jako kde třeba na letišti, říkala jsi jako... To by bylo dobrý, kdybych jako vystudovala tuhle školu, tenhle obor? Tak já jsem šla z gymnázia, takže jsem měla takový docela dobrý základ, co se týče přípravy na vysokou školu, a studium tohohle oboru a celkově práce řízení si myslím, že je zajímavá a lákalo mě studium i potom následná profese. Mhm. Na Rádiu Kiss v rámci náboru armády České republiky si za malý okamžik s našimi hosty budeme povídat třeba o tom, jak se studuje na vojenské vysoké škole a jak to tam během celého dne probíhá.